Vzduchem letí zlý hlas. To je Saruman! Pozor! Chce na nás svalit horu! Gandalfe, musíme zpět! Ne! Posto Galadriel! Se to hodo! Luisto! Arvaxia Rasselia, alto volto carinare. Musíme dál. Spěcháme. Už dobili můstek a druhý sál. Spevňujeme brány. Dlouho je však neudržíme. Zem se třese. Bubny zní v hlubinách. Nemůžeme ven. Ve tmě se pohybuje stín. Blíží se konec. Už jdou. Sloužím tajnému ohni. Vládnu plamenem Anoru. Temný oheň ti nepomůže. Plameni Udúru! Jdi zpátky do stínu. Neprojdeš dál! Běžte, hlupáci! Držte se pohromadě. V tomto lese prý žije elfská čarodějka. Kouzelnice. Se strašnou mocí. Kdo se na ní podívá, propadne kouzlu. Frodo. A navždy zmizí. Tvůj příchod k nám je jako kroky sudby. Přinášíš velké zlo, ty, který neseš prsty. Pane Frodo? Ale je tu trpaslík, kterého nepolapí tak snadno. Má oči jako jestřáb a uši jako rys. A dýchá tak nahlas, že bychom ho mohli zastřelit po tmě. Wes is dead. We can't get past her.
If the wall is breached, Helm's Deep will fall. Even if it is breached, it would take a number beyond reckoning, thousands, to storm the keep. Tens of thousands. But, my lord, there is no such force. A new power is rising. Its victory is at hand. This night, the land will be stained with the blood of Rohan. Víš, jak kdysi na počátku vznikly první skřeti? Byly to elfy kdysi. Byli zajati temnou mocí. Mučili je a mrzačili. Zničená a strašná forma života. Nyní zdokonalená. Můj bojový skurutaji. Kdo je tvůj pán? Saruman!